Ne, jo? Takhle, no jo, jasně. A na hladinu rybníka svítí sluníčko a kolem stojí v hustém kruhu sokolí, které tam zasadil jeden hodný člověk. Jmenoval se František víš který, František víš který, rodák blízké vesnice. Měl hodně dětí a jednu starou babičku, která když umírala, tak mu řekla Františku, teď dobře poslouchej, co máš všechno udělat. Balabam, bam, balabam, bam. Balabam, bam, balabam, bam. Balabam, bam, balabam, bam. A kolem rybníka nahusto nasázen cokoliv. František udělal všechno, co mu řekla. A po snídani poslal děti do školy. Žebříňák z nářadí dotáhl od chalupy rybníku. Vykopal díry a zasadil cokoliv. Od té doby vítr na hladinu nefouká. Takže je sklidná jako velké zrcadlo. Sluníčko tam svítí vždycky rádo, protože v něm vidí Františkovu babičku. To byl ale krásný příběh. Vidíte? František, babičku. František, babičku.